Městský sportovní klub Břeclav ve spolupráci s fotbalovou asociací České republiky uspořádal ve středu 24. září na svém stadionu sportovní dopoledne pro děti z mateřských škol, prvních a druhých tříd základních škol. Během celého dopoledne se nám tady vystřídá přibližně 250 až 300 dětí, pro které jsme připravili celou řadu soutěží různých disciplín. Za odměnu děti obdrží trička, sladkosti a další věci. A vy budete utíkat v té barvě a tam počkáte, až vás hlas zpátky. Jo? Jsou zdraví, kdo se splete a poběží k jiné, než řeknu. A zelená barva, zelený klobouk, konem zelený klobouk, konem. Dobře, jdete se někdo, je někdo červený, jo? Pojďteš podáně, to nejví. Akce pod názvem Můj první gól, která měla za cíl přilákat na fotbalový trávník co nejvíce nových nadějí, se vydařila na jedničku. Za krásného počasí totiž na stadion dorazilo více než 250 dětí. Úplně na začátku jsme děti přivítali fotbalovým uměním, které předvedli naši třetiligoví fotbalisté, a teďka se na jednotlivých stanovištích všem malým ratolestem věnují naši fotbalisté z U19, takže dorostenci, kteří jim ukážou danou disciplínu, předvedou, co mají dělat, a poté je odmění nějakou sladkostí nebo tričkem. Já vám představím našeho hráče, který je v našem klubu už dlouho. Jmenuje se Lukas a je z Brazílie. V Brazílii bylo poslední mistrovství světa ve fotbale. Určitě jste to všichni sledovali. Městský sportovní klub se chce více přiblížit lidem, proto akce tohoto typu budou i nadále pokračovat. Ano. A vlastně to pořádně.